Dámy a pánové, asi dobře víte, že hrajeme dneska chapter 9, tedy City, a to mod Flyer plus bot. Je to velice rozhodující pro to, abyste získali True Ending Piggy Badge, nebo jak to říct, prostě ten odznáček. A poté musíme najít vlastně fotku pod takovým purple, tedy fialovým autem. Myslím, že nějaká takováhle barva. Pod kterým vlastně najdeme fotku pana mistra P, tedy fotku Mrs. P, takové jako paní Bramborové. No a poté jí dones tedy bossovi v chapteru 12, čímž pokud ho teda porazíme a půjdeme tedy za ním, což uvidíte v tomto videu, tak získáte ten True Ending Badge, který dneska získáme. Dneska jsem tu společně s Holkypedíkem, takže ahoj! Čus! Kde seš, hochu? Se s tou tady zdravím a ty tu nikde nejsi? No já už jsem jako utekl a zdravím před Piginou, která mě právě nahání a... Dneska tu je koukám docela rušno, docela spousta holek, tyjo. Tak samozřejmě máme tady mod player plus bot, což znamená jedinou zajímavou věc, a to, že tady bude teda těch pigin spousta. No a víš co ještě horší, holky Petiku, že jsem tady tebe nenašel nikde, kde pak seš? No já zdrhám před piginou, před druhou piginou a vůbec nevím, jak to dám. Tak samozřejmě musíme tohle vyhrát, ovšem to není nic jednoduchého, ale tak myslím si, že jsme už trošičku profíci, tak by... Tak hele, už tě vidím, tak by se nám trošku podařit mohlo, nazdar, co tam máš hezkého. Ale je tady oranžová karta, taky můžeš vzít, já jdu dát nahoru tu paletu. Super, tak jo, já jsem teda oranžovou kartu, je tady teda nějaký ten slon. Počkám, jde po mně, dá se tu někde zdrhnout? Nope. Hele, nevím. Yes, hele, jsem skoro zdrhl. Holky Petíku, máme teda druhou životní šanci, a jinak vidíš tady tohle auto? Samozřejmě vidím i ten papír. No tak pod ním je samozřejmě ta fotka, že? Tak jako to je potřeba nějakým způsobem tady získat. Dobře no, takže jo, jdem to tady nějakým způsobem tady vyhrát, abychom se teda z tohoto města někam utekli. Vidím, hej, tak nech se zabít hlavně, jo. Tady tohle opět teda player plus bot. To už teda není žádná sranda, ale my to zvládneme i přes, to si myslím. A to není úplně jumpuje, hele, hlavně, že má ušiska, to je úplně, no jo. Tak jo, hele, tak co je teda potřeba, nějaké ty kartičky. Jo, tak tu modrou kartičku teda brzy získám. A pokusím se teda v této hře tak moc snadno neumřít. Tak jo, půjdu tady za roh, jasně. Je, druhá pigina. Tady těch pigin teda hodně, že? Přemnoženo úplně. No jo, no. Tady no. Tady ta modrá je vlastně hráčská, takže to je docela v pohodě. Tak já si tady otevřu kartičku úplně, jasné. Úplnej bohušovník jsem. A tady však ta tráva, počkej. Tak já hodím, moment, já musím vzít tu trávu, tady mě doručit tady tohle zizině. No, jo, ona opět nabrala úplně, že mě nezajímá, že jsi mi to dal tu trávu, hlavně, že tam někoho zabiju, ne? Tak jo, nějaká pigina je mimo hru, asi ten hráč zrovna. Takže jo, otvírám tedy tu červenou kartičku, jak se na tom teďka ty, když tam furt knučíš a brečíš a tak. Furt utíkám, všude piginy povědou. Jejda, ty jsi teda nadšená z ochu. Tak jo, hele, mám teda tady ten, tady tohle to náčiní speciální, jo, tady to, pozor. Kolik tu, sakra, jo, to je ten bod, že jo, to je ten slon, jasně, no jo, no. Slone pitomej. Třeba do toho další pigina, to je ta pigi mama, nebo jak se to jmenuje úplně. Nahackuju systémy, tak jo, mám to tady nějak jako pošéfané, docela poštelované. Sakra, musím moc zdrhnout, no jo, no, pojďme tady jdou všechny ty piginy možné. Zdraj, pevnost, já mám kládu, takže jdu to tady nahoře otevřít. Prostě za chvilku. Hele, tu je vlastně ta modrá, pak je to tady ten sloník a pak je to tady ta růžová, že jo, ta mama, jako ta mamka úplná. Jo, sakra. Tohle je úplná infekce, ne? S takovou mi přijde. Připadá mi to taky, ale není. Milíš se. Hele, všechny piginy mám tady za sebou, takže prosím tě, snaž se hochu. No dobře, jedna ta pigina jde teďka po tobě, což teda jako... Hele, máš tam jednu piginu, pomedou dvě, tak mi tady nic neříkej, jo. Ještě bych mohl nahnat tu třetí, ne? A to by byl úplný gang, hej. To by bylo úplně... Taky rád hezky na ženu k tobě. Tak mi pošli, hej, pošli mi. Já budu běhat tady dokola a máš 7 minut na to, abyste teda nějak naklikal všechno. Tak jo, zavřeme. Hele, jaký chceš poslat? Českou poštou? To by nedošlo těch 7 minut, radí tam hodně něco jiného. Dobře, mě teda přišlo zatím všechno v pohodě, já proti nic nemám, ale tak chápeme srandu, ne? Mm-hmm. Jako pane pošta, jo? Připadne pošta. Hele, fakt tu pomědá ta třetí pigina, tak ta pošta asi funguje dobře. No vidíš no. Dívejte na ty gengy, děláte si mi srandu. Hej, Holky Petíku, kurník, hej, nážeň to tam všechno úplně pořádně. A kde je tam ta, jo už jde. S tím kloboukem, jasně, no jo no. To je nehorázné tady tohle. Ojojoj. Hele, pomědou tři piginy, tak mi neštví hochu. A snaž se tam pořádně hrát. Hej, neříkej mi, že zmřel. Málem. Hej, Holky Petíku, neštví mě. Toto kartu bych teda dohrál, že jak je to složité, tady tohle. Tohle totální složitý jako game mode úplně. Nechoď sem, ne, tu jdou ty piginy, běž nám. Tu nechoď. Ježíš, kam jdeš? Pomoc! Dobře, teď jde po tebe bod, no. Ale pořád jde po tebe jenom jedna pigina ze tří, no. Pomeňte teďka ten hráč, to není žádná stranda. Hej, já nevím, jestli jsme to schopni vyhrát jako vůbec, nebo ne. Tak já nevím, musím to nějak začít taktizovat. Tak co teda potřebujeme vlastně?
Hele, já potřebuji, aby si teď hezky tu piginu nahrál na sebe, protože potřebuju se zbavit jedný. Potřebuji, prostě je ten hasič jako člověk, který Tak dobře, ale mě teda jedna z těch pigin zabila, dobře, tak kde je ten... Jo, tak jsem mrtvej! Hej, ne, neříkej mi to ani... Ne, já to nebudu hrát mapu za třema piginama, neříkej mi, že jsi mrtvej. Jo, jsem mrtvej. Hej, děláš si mi srandu? Ty mě fakt trolíš, holky Petíku. Netrolím. Fajn, mám tady nějaký šroubovák. Tak mě jsem poradit, co je tady otevřeného a co můžu od tebe čekat, nebo co jsi tady vůbec udělal, nebo takhle. No, snažil jsem se vzít hasičák. Aha, a hasičák je tady kde? Poblíž? Nebo kde jsi stípl, nebo tak? Hele, umřel jsem tam na... Prostě na jednom, na té jedné části, kde se dává ten dynamit. Aha, dobře, na střešně, kde asi pravděpodobně, ne? No, ne, dole. Dobře, já teďka opatrně jdu, piginy zatím moc nevidím, i když je to docela takové... Dobře, jak něčemu tady ten růžový kličíš? Co to bylo pevnosté? Hej, tak tohle zase za gengy, počkej, tak jak něčemu tady tenhle jakoby narůžovili klíč, nebo ne? Hele, ke zbrani. Ke zbrani, dobře, super. 4 minuty na to, abych to celá dohrál sám, tak počkej, tak já to trošku vytrolím, začneme tady s tím trolením. Že ten hasiček nezískám s takovou, když tady po mě furt půjdou, jako ty potvory. No, jasně, ty tam jde ta moma. Jasně, aha. Utíkej. Kde jsi mu tudy má? Takhle. No. A máme všechny tři za zadkem, jasně. zkusíme to, když tak umřu, no. Nope. Sakra, to nemůžu vzít ani. Prkna. Jasně, jdem na to, rychle, jdem to vyhrát, pojďme. Modrý klíč je tam, dobře, já jdu teda mezi ty uličky, tam bude vlastně po pomnících tamto, takže úplně to nevyhrál, jasně. Do dneska, či není pet, holgy, pet. Tak jo, rychle, otvírejte ty karty, karty zbýte zdarma, no jasně, už tady sypej. Já vezmu trávu, hodím to, sypnu to tady tady zimě. No, vem si tu trávu, jo, a kam jdeš? Hochu, za tebou je ta pigina. Hej, tak jsi normální? Dobře, tak zabije bota, okej, okay, fajn. No tak to je super, to je polní sláva, jak se říká, ne? Já jsem úplně vůl, kam jsem to zašel? Já se zavřu. Kde jsi? Nevím, je tu po mě bot. A, on se otevřel. Rychle, uteč. Utíkej. Hej jo, tak jo, dobře, bota jsem zavřel, ještě že tak. Jo, už jsem myslel, že tu chcípnu normálně, vyloženě. Jo, tady další tady, nadšenec. Mám tady ten zlatý klíč, tak doufám, že bude aspoň nějakého zajímavého trezoru. A já vím přesně, kde ten trezor je. On se nachází tam právě v těch kancelářích, takže se tam půjdu krásně podívat a najdu tam určitě něco zajímavého, teda doufám, že tam je něco zajímavého, takže jdu na tu... Asi o sekundu později. Přeš tu? Mě to spadlo. Ne, pane bože, mi to padlo, ne. Pane bože, mi to spadlo, to nemůže být pravda. Dobře, tak musím to nějakým způsobem teďka dohrát, no. Je oranžová karta sem, tu teď potřebujem, tak jo. Dveře, rychle, ne, mě zabije! Nyní vezmeme konečně tu červenou kartičku, umístíme ji tam, kam patří, tedy do pokoje. Otevřeme si tu speciální rumku, ve které jsou nějaké husté věci, jo, úplně vymazlené. Otevř se, sakra, no, přesně tak. Mám tady screwdriver, jdu nahackovat systémy. Holky Petíku, ty přežiješ, protože potřebuješ... Dobré, nice. No. Protože potřebuješ true ending taktéž, takže jo. Hele. No tak dobrá tady, já jsem tady jako jedno jakože sportovní kolečko okolo baráku, by se neřeklo, jo. Tak já jsem si dal krásně kolečko a jdem na hackovat systémy, nádhera. Tak jo, šrobovákem se to pošlejfilo, skoro mi ten slon zabil. Ojojoj, ale zabil tam někoho jiného, dobrá tady. Takže teďka do té budovy a půjdu tam něco pošefit zajímavého, tady rychle zavřu dveře. Aby... Tam je pigina. Jakoby někde. A jo, tady taky, aha, tam je slon, jasně, toho nechci vidět. Já jsem teď nešumal, ty pigina, malo jsem do ní vběhl. Já tež, ty bado, já jsem malem vběhl do nich všech, tyjo. Ček, tu jsou jenom dvě a ta jedna pigina hráčka nás nechává bejt. No. Máme tady protexy, ale i tak je to těžké jak prase, hele. Tak já zase zavřu a víš co, tak moment, jestli ty žiješ, ano. Tak já budu trošku mírně odlákávat, hele. Odlákej, vej, zatím já jdu rychle dát nahoru ten, tu takovou tu paletu, dobrý mami. Dobře, tak jo, pomějte teda ten slon zatím. My jsme vevnitř, tak já vytáhnu ven na procházku na čerstvý vzduch. Jo, už pomějte i ta slečna, taková ta, jako ta dámička. Aha. Takže nechám piginy, jdu tady po mně. Takže nemáme ten zlatý klíč, jo, říkáš? Ano. Aha, jasně, tu je ten fialovej. Tady ta oranžová kartička, tady už nám k ničemu. Tady tohle budově taky nic není. Ty krásu 3 minuty, hej, to mi říkáš, že to tak slovo. Zlatý klíč. Máš ho? Ano. Tak jo, já jdu odlakávat, kde jsou? Kooperace. Netuším, ztratil jsem tu pigy. Dobře, já to nějak odlákám, ale nechcípni hlavně. Hele, mám mrkev. Super, tak jo, co nám teda ještě zbývá, hele. Hele, už nic, jenom stačí ten papírek sebrat.
Jo, tu fotečku, jasně. Tak jo, já teda trošku odlákám tady tuhle fialovou. Papírek, myslíš teda tu fotku už jenom? Ano, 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 Peruse, to je tam, tam, tam. Jo, jo, moment, tisíram. Počkej, tady musíme nalákat tu fialovou. A jo, přesně. Pozor, Peruse! Ah! Obětoval jsem se. Ah, dobře, díky moc, mám 2 minuty na to, abych došel k tomu obrázku. Hej, vata, co to sakra bylo, hej? To si děláš srandu, tahle hra je úplně šílená, ujetá. Hej, ale viděl jsi to? Pýtám mi slon, hej, počkej, já to půjdu přes tu budovu, třeba mi to pomůže. Třeba mi to dá nějaký čas navíc. Tak rychle, rychle. No, vem to, vem to, vem to, vem to. Poté dáte kartičku tady mistru P a tímto získáte tenhle speciální konec, když půjdete k němu. Vyvíjel jsem lék na nemoc, kterou měla moje žena, paní P. Vložil jsem do toho veškerý svůj čas a peníze, abych ji zachránil. Dokonce jsem spěchal k lékařům, aby otestovali speciální léčbu. Lékaři mi neustále říkali, že vzorek je nestabilní, ale neposlouchal jsem a potřeboval jsem dobrovolníky. Poté přišla laskavá Piggy rodinka, ale George, všichni až na George mi chtěli pomoct. Počáteční výsledky byly zajímavé, stali se silnějšími. Byl jsem nadšený, takže jsem okamžitě dal tyto léky paní P. Zlepšovala se, dokud jsme slyšeli zprávy, že se rodina prasátek stali nepřátelskými. Myslel jsem, že to nemá nic společného s mým léčením, ale nakonec se paní P stala také agresivní. Jak jsem ji naposledy viděl, měla červené oči. Viděl jsem, že musím zastavit, ale neměl jsem na to srdce, abych to udělal, tak se mi nechal jít. Zkoušel jsem to znovu vyléčit. Pak jste přišli vy. Našli jsme vás známky infekce, ale stále jste byli naživu. Předtím, než jsme stačili na další výzkum, byla nemocnice, ve které jsme byli přepadena a Bunny byl napaden. Dělal jsem jí rychle další léčbu. Myslel jsem si, že jí to zachrání. Uvědomil jsem si však, co jsem udělal a nechal jsem vás tam dva. Hodně štěstí vy dva. Zvládnete to. A zachraňte Piginy.